V závěru roku skončí po desítkách let jedna rozhlasová éra. Český rozhlas přestane vysílat na dlouhých a středních vlnách. Tím ztratí význam i jedenáctá nejvyšší stavba v Česku. 270 metrů vysoký vysílač Topolná na Uhersko-Hradišsku. Signál na dlouhých vlnách šířil 69 let. Signál ze dvou obřích stožárů spolehlivě pokryl území Československa. Anténní technologie je v toplné od počátku 50. let. Prakticky vůbec se nezměnila. Snížil se jen výkon z 1500 na 50 kW. Od místa, kde signál vzniká, mne v tuto chvíli dělí asi 250 metrů. Nikde tady není žádné rádio. Přesto je vysílání českého rozhlasu slyšet. Ještě silnější byl vysílač Topolná po setmění. Dřív byl slyšet až v Japonsku. Ještě letos, v červnu, potvrdili kvalitu signálu radioamatéři od Balckého moře. Hlavně v těch podmínkách šíření odrazem od ionosféry a ten dosah byl opravdu velký. Topolná má i mimořádný historický význam. V srpnu 1968 nejdéle šířila signál svobodného vysílání československého rozhlasu. A já v tě protest proti této agresii. Éra českého rozhlasu na dlouhých a středních vlnách na konci roku definitivně skončí. Vysílání je drahé, vysílač topolná, má stejnou spotřebu jako desetitisícové město. Český rozhlas zůstane na nejrozšířenějších velmi krátkých vlnách. Navíc rychle roste obliba digitálního nebo internetového rádia. Vysoká kvalita signálu, zvuk bez šumu. V Česku se příští rok začne stavět přes 50 kilometrů dálnic. Co bude dál s vysílačem v Topolné, o tom české radiokomunikace ještě nerozhodly. Dlouhé a střední vlny poslouchalo asi 150 tisíc lidí. Český rozhlas jim nabídl pomoc s přechodem na jiný typ vysílání. Josef Vasnička, Česká televize.